Teď pár kuriozních zprávěček. Je tady pan Hodvárka? Je, tak to je dobrý. Sfetovaný řidič ohrožoval lidi ve městě, po nárazu chtěl hlídce uplavat. Tak ten byl nakouřenej hodně. Na Hradě zadrželi dalšího člena z toho ven. Šel na rozhovor s Českou televizí. Vždycky, když zadrží takhle někoho, kdo jde na rozhovor, tak si vzpomenu, jak zadrželi krejčíře, jak ho neuhlídali. Myslím, že ty policajti mají všichni vily už dneska. No a tohle patří k té dnešní problematice. Tentokrát tady z Mladé fronty, dnes časopisu Ona. 7 častých mýtů o stolici. Barva by měla být hnědá a klistýr prospívá. Vidíte, že se ta hranice pořád posunuje, kam až jdeme. A protože sex přestal stačit, tak jsme na stolici. No a tady tohle dobrá zpráva, kdy Petr Žilka ze skupiny z toho ven v pořadu Události komentáře přiznal, že Jiří Ovčáček je členem skupiny z toho ven. A já jsem si to dávno myslel. Takže to by bylo všechno.